Si příště nezaplat někde jinde, kde mají lepší služby. Full session capture jsou výborně. Tak, co jsem chtěl? Jo, tak, dobře. No, už tady prostě. To je úžasné. Jo. Ale Počkej, já tady slyším dokonce hudbu z toho. no vidíš, jak to úplně úžasný, že? A to, já nevím, jestli to slyším přes... Ne, asi přímo z toho. Ne, Tak je to ze streamu. Jo. Nebře, včera mi to žádný zvuk nedávalo. To je proto, že jste oba špatný. A já odmítám brát jinou. Jak jako oba špatný? Oba jste špatný. A teď je to správně právě. Je No to to je v pohodě. proto, to je To je právě, proto. ty jsi špatný. Ne. To je právě, že protože já jsem Ano. vám to spravil. Ne, No, prostě, hele, já nad tím tady Já celý den jsem se pracuji, na aby to nic- fungovalo. já jsem A se ty na mě teď nic- řekl, že to uděláš ty? Já jsem se na nic neptal, ale jo, víš, to je ten problém, prostě se mi tady Já jsem ti na nic neodpovídal. Já to další, jo. Co ještě tady? Jo. Vidím, že máš na sobě nejlepší charm in the game, Wayward Compass. Ale Tak teď je to nemám... správné. Ale tak on je to jako docela nejlepší ten čám ve hře. A To je tady hned, tady rovnou můžeš vidět to, o čem jsem mluvil s tím parkourem prostě. Já jsem úplně nejlepší v parkouru. A tentokrát jsem si dokonce nezapomněl dát mikrofon dolů. Takže Oh. mě možná bude actually slyšet prostě. Budem tě What? kandit. Jež. Je tohle to, co jsi myslel? Jo, to je Hornet. Ano. Za chvilku ti tady ukážu vpravo dole. ترشك حليمه Ježišmarja, duch. Ah. A, Jak stalking me? Ona mě stalkovala. Smrt. Smrt. ne, tak to bylo jako vzájemný. What? Ne. To zkus použít někde jako argument. Ne, my jsme se navzájem stalkovali, it's fine. Tak vlevo dole máš. Stop it. أدينا شو ها أدينا Dobře, shut up. شو Šo? شو شو A? To je bullshit. Marku, bacha, za chvilku použiješ šo. Ano, já jsem velice dobrý v této videohře. Oh, že tohle bude beautiful. Jak tohle bude beautiful? Teď Jak si pořád dopa- fandím, neboj. Hej. Moniko. Já. Mhm. Někdo. Jo, no to... Jak jsi dopadl ty, když jsi to hrál No. poprvé? Otázka. I don't... Takhle, když jsem to hrál poprvé, No. tak jsem se musel zvykat, ale... No, to v pohodě. Je, ono právě věc je tam, Marku, Já jak si my jsme to nepamatuju. hráli, tak si tím můžeme smát, protože to máme tu zkušenost. My jsme se tím prošli tady tím, víš co? A nikdo se nám nesmál, vidíš, jaký jsme dobrý kamarádi. Já prostě zemřu znova. Zabij mě. Zabij mě. Ale teď bys, Marku, to prostě klačnul epicky, ne? Ne, Přesně neklačnu. Já tady nehodlám s jedním životem se stresovat. Ale ty právě to ti dodá ten potřebný stres k tomu, jako to zvládnout. Já nevím, jestli si to uvědomuješ, ale já jsem tady... Teoreticky vzato. Já jsem tady na začátku málem nevyskákal ani ten parkour, když jsme začínali teď dneska prostě.
Garama! A to jsou v pohodě. Já to člověk nemusí zvyknout. To je bullshit. Shaw! Ha! To je bullshit. Pořád je to bullshit. Shaw! Bude pořád říkat stejný dokola, nebo jako? Bude Ano. říkat, no. Budu mít to samý dokola. Teď se healni. Vysvětlím. Já se zhýlnout teď. Ty jo. Počkej, on to hraje risky, on to hraje na damage, to je jasné. Budeš zkusit být víc přízemní. Hele, my nic neříkáme. To mi nezabraňuje vám říkat, abyste nic neříkali. Takhle, my neříkáme nic důležitého, takže jako kdybychom tu nebyli. Já jsem dostal damage vlastního už tady. A jo, to zvládneš, prosím tě. Jo, jasně. Garama! Já jsem čekal, že bude třeba útočit na to místo, kde jsem stál, a ne na to místo, kam kurňa něco háje. Ten na druhou stranu. To je na špatnou stranu. Tak, dobře, můžete se... No tak teď jako do třetice. Ne, Jak počkej. do třetice, tohle už je to čtvrtý, ony. God damn. Tak jak si říkáte se do čtvrtice všeho dobrého. Já věděl, že Monika je chyba. What do you mean? Za B, who are you talking to? Jak who are you talking? Tak jako Obě. obecně. Sorry, who are you talking about? Shaw! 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 Já budu vraždit. Jo. Víte, já miluju hry, který jsou pro mě těžký a musím opakovat jednu cestu konstantně dokola, abych to zvládnul, jo. Garama! Jako by se měl zahrát jen takovou hru, jmenuje se Dark Souls. Shaw! Jak daleko? Shaw! Shaw! Mám potřebu tohle dělat? Odpověď? Ne. Edina! Ne. Bože můj. Jak dlouho bude Teď se takhle vyhýluji, trvat? ano. Ne, bože můj. Kolikrát musím dosáhnout té sekce, kdy takhle si dá pauzu? Myslím si, že to dvakrát a pak je dál. Ne, těm přijde, jak kdyby spodní nevešel vždycky, když dělá ten, A jak mám vědět, že to dělá? nevím, klubkovly. No, Ne, že vyskočí do vzduchu a tam zůstane chvilku. Jony, ty spodní popsal vždycky polovinu v tu chvíli vešel. jejich útoků. Jenomže tady vyskočí jenom středně vysoko do vzduchu, Ano. že jo? What? Tady to není úplně vysoko, ale jenom kousek. Shaw!
A ty jsi v tu chvíli vždycky pod ní vešel. Jo. Teda jako stejně asi na ní bys neutočil. Vidět se ve vzduchu. Shaw! Ha! Shaw! Ha! Shaw! Shaw! Jenom u toho útoku, jak posílá ten mail vlastně k tobě a zase zpátky, tak tam jak má tu nitku mezi tím, tak to ti nedává dobrý časovno. Jenom ten To vím, jo, ale já nemám většinou čas se vrátit zpátky na zem a... Shaw! Ha! Shaw! Egale! Jo, opět. Edino! Ha! Shaw! Pilně. Jo. Shaw! Ha! Shaw! Ha! nevadí, ale už tam skoro seš, actually. Já nevím, jestli to máte taky. Ale někdy, někdy prostě, někdy je podpora snad víc otravná, než, než prostě jenom si z někoho dělat srandu. A nevím, Shaw! Takhle klidně mi řekni shut up, jo, já nevím, přesně. Annoying. Shaw! Ha! Egale! Shaw! Ha! Shaw! jo, ale ještě jedna důležitá věc. Smash. Shaw! Ha! Oh my God. Shaw! Shaw! Ne, Shaw! nechci nic slyšet, Jony. Zase. Ale to je třeba její nejvíc annoying útok, podle mě. Ale já nechápu, co tě vede k tomu pod ní jít? No protože to vypadá, že je to v pohodě. No, On to vypadá, že bude pokračovat v Vypadá? nějakém svém movementu. A ne, že se zastaví tam na tu střední vzdálenost, jak si tak mistrovsky vypozoroval, Jony. Jo, ono to vypadá, že Shaw! prostě charge je takový to... Shaw! Shaw! Egale! Myslíš si, že bych tam šel, když bych poznal? Shaw! ach já to vyšlo jak neví. Shaw! Bože můj! Shaw! Je... Ty vole. Edino! Tohle neuploaduju. Ne, Zase to bude hodina jenom tohoto boss fightu prostě. Já půjdu spát. Ne, už actually skoro byl. Skoro teď jsem se dostal ještě kratší vzdálenost než na začátku. Předtím Hele, před ještě jedna dvěma taková dobrá, bitvami. no. Když hází ten hřebík a je úplně na druhé straně areny než ty, tak se mu stihneš healnout. Že by se stihnul healnout. Jo, že vám nevystřelí přes celou arénu těma emotkama.
Jo, a teď to prostě hodila rovnou na zemi. Teď už se ani neobtěžovala vyskočit do té tvojí střední vzdálenosti. No, nějak tak používá, když se jí to tak chce. Ona používá ty schopnosti, jak vidím, tak jak chce prostě. Jo. Víš, ono to bylo vtipný těch pár prvních, že to jako, haha, Marek to nedává. Ne! Jo, vidíš, mám vyskoč. Prostě, Jako jo, teď to bylo... ano. Jenom musíš poznat ty paterny prostě. Ty paterny in question prostě. Jo, teď třeba mohla zastavit prostě uprostřed vzduchu, jen tak, jakýhokoliv. Jo? Já už jsem... Bože můj. Já přísahám, já hraju hry normálně, jo? Já jako... Většinou se mi daří. Většinou jako... Ty hry, které hraju, tak zvládám v pohodě. Já bych ještě řekl, že by se měl vycílovat. Během toho fightu místo casting spelů. Dobře. Že bys si měl nechat soul na healování. Takže zkus, jako když bude na druhé straně aréně než ty. Jsem vyskočil. Bude mít, až bude na druhé straně a mě než on. No a bude házet tady hřebík nebo dešovat, Jo, tak to, jakože... se můžeš healnout. Jako teď ne, ale... Jinak je hrozně jednoduše panešno. Jo. Jenom se healuj. Možnosti k healování jsou... Když háže hřebík, tak stihneš healnout tvrdý život. Jenom chci A je teda připomenout, dál než ty. jednou za čas Teda se daleko. hřebík dosáhne na úplně druhou stranu. Naprosto bezdůvodně. Takhle. A taky Můžeš většinou, se když healovat, háže hřebík, že- tak nejsem zrovna v situaci, kdy se jen tak můžu zastavit. Vys, tato situace. Říkám, že na druhé straně než ty. To nedělá doslova nikdo. Háže hřebík. Občas jo? Občas jo. Kolikrát se to stalo za tuhle bitvu? Tímhle hajzlem. Nebudu sprostý.
Já jsem slušně vychovaný člověk. Nebudeš nadávat brouků. Taky Marek za půl hodiny. Prostě. No. To jsem udělal. Ty pit. Kam až kurňa chce jít? Ne, já jsem skákal. Ne, kam jde? Proč jde tam? Jak dlouho už, pro boha? A, dobře. Já nevím. Já jsem se 20 vlastně teď minut. nedíval na tu obrazovku, Asi tak. takže teď mi nemůžete tenhle ten skok mi nemůžete zazdívat. Já jsem se ohlížel na budík. By the way, jenom jedna věc, nemusíš vždycky dávat full jump, že tam jako máš různý Já výšky jumpu, takže když se Já snažíš vím. přes ten, Já jenom vím. jako, okay. A já bych řekl, že to je těžký. To dát. Dobře. Kam jde? Jako, Kam do pr... Co má za problém? Co jsem udělal, aby, že jsem si tohle zasloužil prostě? Kam až kurňa já Marko, jde? připomínám tu výrok na začátku fightu Smash, jo, tak tak si to možná vzala osobně. To byl vtip. No tak a to jí možná nikdo jako... Kam? Au. Jo, já jsem teď chvilku třeba nedával. Ne, já jsem skákal. Já ne... Tohle hra je zábava. Jako jo? Ne, není! Ty lháři! Aha, Joli, ale tak... víš co, To říkal, ne? víš, co je nejvíc vtipný? Já se vždycky hrozně zasměju, No. když někdo odpoví seriózně na sarkazmus. To je vždycky hrozně vtipný. Zvlášť, když je ten člověk se sarkastický úplně na vršku svých nervů. Je naštvaný až po okraj. Prostě. Je mi jedno, že to česky nedává smysl. A ty prostě odpovíš, oje, ne, jdi do hajzlu. Jo, Hinek to dělá obzvlášť rád.
To jsem prostě flíznul. Ne, Hinka ne. No ty jsi nám tady ještě chyběl. Dobrý večer. Ale což takový kompromis. Hinek tady zůstane, ale mutnu ho. Přísahám Bohu. Jako je pravda, že to je přijatelnější mnohem. Jo, teď prostě šla rovnou na... Jo, teď před chvílí šla rovnou na to místo, kde jsem byl třeba před sekundou. Ale jinak prostě se někdy zautočí prostě na místo, kde doslova bude za chvíli. Já nemám tušení. Někdy u těchto těch jejich skákacích útoků. What the fuck. Je Hinek, jo, to je jako vážně. Ty vole. Je, teď Jo, je. radši na fight, ano. Aby potom nevznikl skutečný fight, že jo? Hinek něco dělá, nebo jako... Já nevím, co je teď jako vtipnýho. Nebo jsem prostě moje zpráva dorazila Jo, toho. o tom skutečném fightu. Protože to mi... A dorazila se požít. Protože to mi tak vtipný zase jako nepřišlo prostě. Hlni se. Díky za připomenutí. Okej, to bylo. Ne, prostě... Ne! Ty vole. Jo, prostě si jenom vyskočil. Třeba Brunádu. Ne! Ty vole, já to udělal zase. There you go. Láva. Tak Bože. Hinek už může mluvit. Cool. Ah, Takhle tady do pozadí hraju Labyrinth of Ruin, takže aha. Lituji svého rozhodnutí. Mutny, Hinka. no, tím jsem spíš myslel, že nebudu moc mluvit, takže Tak Fajn. Tak co teď děláš, Hinku? Přijde. No už si neodpoví. A hele, tohle je prostě... Máš déšť. Jo, tohle je... Proč to přišlo s takovým opožděním? Vody... Teď to mluví jako o mně. To je na lokaci tady. Jo, to jsou ty 3 hlavy, co jsou tam v tom něčem. Ano. Je tohleto Zout? Is that Zout? Oh my god. Tohleto je Zout. Bohužel ne, no. Používá to Bohužel nějakou ne. manu nebo něco, to dešování, nebo to je prostě... No. Ne, má to jenom delay. Manou myslím soul. Já už prostě vidím, jak tady... Ne, má to jenom delay. A možná bych mohl použít tu mechaniku provided, že jo? Ano. Dobře, co s tím? By Hinku, zase můžeš mluvit. Musíš možná doleva a Ne, počkej. skočit a dešnout. Jo, já jsem... Hinek to zase může mluvit, proč? Kdo mu to dovolil? No já jsem zkoušel, jestli to jako všimne, nebo ne. Než... He knows nothing.
Jako já říkám, já tady do pozadí prostě hraju Labyrinth of Ruin a já nedávám pozor vůbec. Jo, Opět lituji svého rozhodnutí. jako, ale víš, Jak už se já ti ulehčím práci. problém je, že jako, já jsem se neptal. Jo, jinak se teď mutnul sám, jo. Mám ho zabít, nebo s ním mám mluvit? Můžeš tam vejít do toho. Do Chajdy. Můžeš vejít do Chajdy. Zbiju tohle. Jo, ne. Bama to churro. Another place. This building suggests some form of worship, though its idol has clearly been long forgotten. Double equally well for moments first sight. Dobře, co je point tohle chlapka? Goa. Nudo Ailamek. Jako je milej docela. Je hrozně cool, to je všechno. Mám ho schodit do té kyseliny prostě, nebo jako? Jde to vůbec? No, můžeš ho ignorovat klidně. Já budu ho ignorovat. Spad špatně asi. Jako předpokládám, že tam nalevo nic není. Jako neměl bys tam jak dostat teď. Ale pokud mi to nevyjde, tak prostě odejdu na tu lavičku. Máš lavičku. Ani Porec nic nedělal. Jak nic nedělá, když se ho dotknu, tak... No ten- právě. A to je problém. Jako já nevím jak ty, No, ale tak já... když někdo... Já s nadšením. Já s nadšením vraždím ty takový ty čovíčka. God, are you a psychopath? What the hell? Ano. Money! Jdu si odpočnout a teď tam je znova. Určitě ne, nebo je to permanentní? A je to permanentní, ano. Tenhle, myslím, není. Není tady on. Ty lháři. Já vím. Jsem říkal, že myslím, že není. Goa. Není co. Jakože tam není, ne, že to není Permanentní permanentní. smrt jsem myslel. No já jsem myslel, že tam není jako on. Ne, já jsem řekl, nebo to je, teď tam bude znova, nebo je to permanentní. Jo, tak když řeknu, bude tam znova, a potom nebo, tak to permanentní asi neznamená to, že tam bude znova. Nikdo se ho neptal na nic. Tak. Mám nějak udělat tohle, nebo to je na mě ještě jako moc prostě? Jako máš nějakou možnost, jak? No to já Můžeš nevím, skočit ale do kyseliny. nechci omylem skočit do kyseliny. Víš co, to je takový tak, jak jsme říkali včera prostě. Že jednou to bude, že je tam nějaká nepřístupná oblast, ale já se ji budu snažit udělat, protože si myslím, že jsem jenom špatný. No. Vys tato situace. Nikdo jste nic neviděl. Nikdo jste nic neviděl, jak říká. Tohle nejde rozbít, vypadá to hodně rozbitelně. Jo, to jako vypadá, ale nejde. To je trapný. Něco jako ty prostě. Vražda. Spadnuli na mě kamení. Tady už jako nic není? Jak jako ne, no. To je trapný. Můžu příště znova do téhle věci, jestli chceš. No, Třeba tam bude co jiného tentokrát. jo. Určitě. Kde jsem ještě nebyl? Nepamatuje si někdo? Můžeš jít Podívej se na mapu. Dívám se na mapu. dolů a doleva. To bylo dobré. Prostě můžeš jít, jaký máš těma
který má, Tam jsem který nemáš to, že jo? Jo, jenom, pardon, já mám pořád ještě v sobě tu agresi. Demenci. Ne, agresi. Z toho bojování, jo? Takže pokud budu odpovídat nevrle, tak Tak se nic nezmění tak od je to normálně. spíš proto, že vás nemám rád a pamatujte si to. Okay. Peníze. Prostě vraždil byste pro peníze. Ano, Hráči Hollow Knighta. Marek. Prostě. I zadarmo. Já půjdu doleva a odemknu si tu zkratku. Já jsem prostě evidentně šel jenom špatným směrem. Je nějaká výhoda jít vpravo. Dostat tady jsou i peníze. Jako ne. Proč je výhoda jít vpravo? Ne, není. Musím vždycky explorovat. Nemohli by to dělat rychleji. Ne, to je součást jako toho zážitku. Vražda. Vražda. Prostě zbyl kitku pro peníze. Ano. Just like in real life. Pro pár drbáků. Tady už jsem byl, ne? Jo, to je, jo, ano. Jak vidíte, pokusil jsem se to udělat správným způsobem a nevyšlo to. Opět, to nevyšlo správně. Můžu do něho mlátit? Ne. Můžeš. Ano, ze hora. A já myslím, že i z boku. Můžeš jít ze strany, jo. Takhle akorát spadnu. Je tam něco nalevo. Nemůžeš se tam dostat. Díky. To je možná chtěl vědět. Nej zač. Kam ještě můžu? Máš tam všechny ty volní cestičky. Tamhle vidím nějakou volnou cestu jako vpravo dolů prostě. Ale vypadá to, že tamhle by to mělo být spojený, tak možná zkusím jít tam. Třeba. Ale ne. Sorry, to bude úplně... jo, nahoru tady. To bude úplně, že budu dešovat všude, jenom protože můžu. A je to tak správné. Budu vraždit. Ne protože jsem do něho narazil, nebo respektive protože jsem do něho narazil, ale ne protože bych na něho byl naštvaný, ale protože se potřebuji vyživovat. Spokojně spadl dolů, tam nejdu. Si pár coinů, prosím tě, jak to Ne, to je je důležitý. takový zbytečný, ne? Jak důležitý to je pro mě. Můžu se podívat na tu mapu. Ještě trochu. Tohle vypadá jako, že by se mělo otvírat. Okay. Ne, tamhle Vraždí ne. všechny ještě toho Vanda. Já vím, co dělám. O, ty to porvo, to je jako jednodušší. Co, než to? Jak máš deš? No než předtím to bylo takový zábavný.
Budou na mě chargeovat, prosím? Ano. Ano. Budou. Ne, tento ne... Byl jsem tady? Možná. Můžu zabít ty ptáky? Ještě vpravo. Taky možná. Ještě co? Ano. Můžou jít pryč, jako? Au. A tam chceš jít do toho místa, nebo? Ne, já se chci vrátit zpátky nahoru. Tak aby ses mohl healnout. No. Jo, tady už jsem šel, to si pamatuju. Já jenom se chci vrátit, tady jsem nahoru. Pro many. Many. Takže určitě ztratím prostě. Tím se tím budu dvakrát prostě. Tak, Ale lepší zemřít bohatší než chudý. What? A to je pravda, ne? no Jako, tak jako možná. a- Já nevím, já jsem ještě na nikdy tu- nezemřel. Tu chvilku už na Mluvíš ze zkušenosti? Jako, mě by se mnohem líp umíralo třeba než tobě. Proč? Protože Počkej, jak by si ti líp umíralo než mě, podle Ne, že tak jako, s lepším pocitem bych mohl to. aha, to je tenhle chlápek, můj. Spadni do kyseliny, ne! A to jenom proto, že jsem venku prostě. Já jsem chtěl schodit do kyseliny. Taková vražda. Tady jsem byl, ne? Ano. Nebo, myslím, nevím. No, nebyl na mapě, nemá vůbec tu šanci. No já, ale... Takhle vypadal podobně ta lokace. Jo, podobná tam je. Hloupý asi, ale to dělat jinak. Stejně, prostě. Asi nedostanu. Aha, tam nic není. No dobře. Wow! Jo, teď jsem jí prošel. A nic. Jak opožděný to máte? To byl perfektní program pasu. Víme od té kyseliny. Ale jak opožděný to máte? Já nevím, to dost asi. Protože to jako... Já tady udělám tohleto naprosto úžasné. Řekni nám, kdy budeš na benchi. Tak, teď dám, vlezu na bench za 3, 2, 1, teď. Bylo Tak to je- stejně víc, ne? Stejně. Nemáte opožděnej i to audio? Ne, to bylo přesně načasované. Ne. Jestli to audio, Co když, Marku, ty jsi ve skutečnosti napřed? ne, to audio No, je takhle, synchrotý s tím pokud je obrazem, ale vy opožděný audio, dostáváte... tak je... Vy řekněte i hned, jakmile se lehnu na lavičku, ano? 3, 2, Okay. 1, teď. Teď. Tak to máte opožděný úplně celý. Za 4 go. sekundy. Ale pro nás to zní úplně v pohodě, protože No samozřejmě, jak že to audio, zní tak v obraz je pohodě. opožděný. Samozřejmě, že to zní v pohodě, zvlášť když začnu vám odpovídat prostě uprostřed věty. Což rád dělám. Jo? Ano. Jste se zasmáli prostě o 4 sekundy později.
Jo, to je taky úplně věc, co dělám v hodně videohrách, je, že se prostě, že konstantně se dívám na mapu, i když nepotřebuji prostě. A taky nevím proč, ale mám prst na šipu. A to je kvůli tomu, že máš demenci, Marku. Cože? Já mám demenci? Že to je kvůli tomu, že máš demenci. Proč? Počkej, tady jsi umřelo včera úplně stejně, ne? Jo, myslím, že jo. jo. Připomínám ti, že máš možnost dešovat, jo? Já vím, že to neuvěřitelné, že to Nevím, o nová čem to mluvíš. možnost. Tady už jsem jednou byl. Jo, tady jsi šel včera, tohle všechno. Jo, já potřebuju doprava. No samozřejmě, že jsem šel tady včera, to mám zmyslovaný úplně, ale... Teď nevím jak ostatní. Kam čertu? Hlavně, Můžeš teď... nějaké skočit Jo, tady tady, šlo. a okej. Kam až letí člověk? Zabrout, ale člověk. Jo, to je dolů, okej. Takový rostomilý zabije. Můžu nějak útočit do útočit? Tam, Teď je přímo od tebe. Vyskočíš a co to je? Mně se nechce skákat, ale... Well, tak to je tvůj problém. No ale víš co, no to vypadá, že já jsem se jako neptal. Prostě. Ale jo. No ptal jsem se na to, jestli... You see, ty máš demenci a ty si to nepamatuješ, ale ty jsi se ptal. Kdo má demenci? Já se totiž nepamatuju. Tady je lavička. Proč demenci? Map updated. Ano. Je tady ještě něco, nebo je tady jenom lavička? Novička bych řekl dostatečná. Kolik je? Protože já musím stát. Já nevím. Stát docela jako... Ale 3/4/10. Co to je? A proč to je? Já to nechci. Proč je tady sad bug? Nebo je to dead bug? Že umřel. Můžu jít do háje třeba? Mě jako nezajímá je prostě. Au. Vražda. Ano. Taky se mi líbí, jak chvilku hejbají ještě nožičkama. Takový rostomilý. Tady bych neměl být. Tady se mi to vůbec nelíbí. Přesně tak. Něco mě říká, že je to tmavá místnost. Jako Ale to je technicky se všechno. toto může projít. Ale že by se akorát to hodilo světlo. Jo, ale pokud máš dostatečný skill, Marku, tak to může projít. Jsou tady nepřátelé? Takhle. Jsou tady nepřátelé? Ne. Myslím si, že ne. Sakra, to bylo waffles. Jo, dobře, já to kašlu. To vážně chceš projít. Ne, nechci. Nech ho. A teď musíte poznat z toho, kdy vám odpovídám. Jaký A tak ono máte. obvykle odpovídáš, co je správný moment.
No právě. Na A. Nebo většinou, když odpovíš později, tak je to prostě ten feeling, že jsi focused on the game, you know. Spíš demence. Spíš demence. Může nějak zabít? Jsou otevřený. Může zabít, když jsou otevřený. Ano, To je stupidní otázka, jo. Kdy je můžeš zabít? To je boss. Je to porazit úplně stejně jednoduše jako tamto? Ne, nejde. What the fuck? Dobře, tak na to kašlu. Dobře, možná na to kašlu. Já můžu vlastně dešovat, že? ano. Jo. Co je to? Může to nejít. Já spiju jeho tady malýho bráchu. God, what the hell? Víš co, beat their sibling to je set dominance prostě. Můžu to přeskočit. Ne. Nejde. Tak. Ne, to už zbyl. Oni asi nejdou zabít tyhle malý. Ne. Prostě normální člověk, jo. Jsem rád, že se nemusel zabít takovýhle roztomlý bose. Jo, že oni jenom jako přežili. Marek ho zabil. Zbiju jeho malýho brášku. Protože z nich dropujou peníze. Z tebe se stal prostě jenom Mr. Krabs, to je všechno. Ne, Mr. Krabs není What, evil. what Hollow Knight to stůme. Mr. Krabs není evil, jo, jenom trochu. Ne. To bylo omylem celý. Já jsem chtěl jít nahoru upřímně. A co jako... Tady se mi to nelíbí. Můžu tomu. Můžeš. Dopočtu s jedním životem. Já osobně jsem. To zemřu, když se to pokusíme. Ano. Jak mě známe. Obilství je vždycky možnost. Dáme jsou peníze. Ano. Výsledné, nejsou tam peníze. Dobře, byly tam peníze. Počkej, tak... No, na to děkujeme. Game může musím jít až někam tam odbalovat.
Tady přibývá těch mrtvol. A kvůli komu asi, co? No já to nebudu. Je tam dole. Tak pro mě ano. Proč je tamhle? Má zapotřebí tam být. Ano. Kolik jsem měl zraně? 500. A o ty všechny jsem teď přišel. Jako... Ale to není tolik, že jo. Z celého tohohle bose, kterýho jsem tady zbyl. No. Já nevím, jestli jste si to všimli. Jo, z našich předchozích interakcí, ale já jsem chamtivej. Jo, a taky to není za tolik, guys, to má hodnotu asi tak všeho, co jsem prostě si koupil ještě za těch příběh. A když máš nějakých 50 zpátky, to je desetina, jo? A to není vůbec špatný. Jo, teď jsem stal 5. Já nechci. Nemůžem. Proč musí být tam nad tou kyselinou? Proč nemůže být tam na Co to lidi, prostě kde jsem vykašli, napísal? když je... Má tam cenu jít. Jako ne, ani... Můžu to zkusit to potlet. Jo, počkej, ne, to malá místnost. Tady spadnu vždycky. Zatím jsem tam po každý spadnul. Já bych řekl, že všechny ty peníze si postupně vydělám tím, že jenom budu chodit zpátky sem. A budu mlátit cestou ty, takže budu mít čím dál tím víc peněz. Já bych se taky to ztratil tam vždycky. Jako vyděláš, já nezbytný. Jako když by tady nebyl ten fucking... Ale, ten prostě zastřel. No jasně. Zastřel to ducha. A když by tady nebyla ta fucking střílecí věc, tak by to bylo úplně v pohodě. Tam nalevo, tam jsem byl, jo. Ano.
Ne. Bože můj. Jo! Zvládnu se z téhle místnosti bez toho, abys umřel. Bože. Bude co? 10. Ne, není 10. Počkej, ale já chci jít tady dolů, že jo? Já nevím. Bože můj. Je tady něco, na co můžu zbít prostě, nebo to? Můžeš jít na lavičku. Já si uvědomím. Ale prostě... To je tak bolestivý. Proč? Proč? Co je tam dolů? Já jsem nepoznal, co ukazovala ta jako... No tam bylo takový budovy na tom byly. Fuck Canyon. To vypadá jako zábava. Vypadá jako něco, u čeho nebudu extrémně naštvaný. Prosím, řekněte mi, že je to přátelský stvoření, který se tady brouká. Je to... Ten chlápek si dělá mapy. Vážně. Můžu tím projít, nebo mě to zabije? Nic to neudělá. A nemusím být. Jo, a chlápek s mapama je na druhé straně. Jo. On je cool. Upřímně, jak se tam sakra dostal? On říkal, že našel nějakou jinou cestu. A ano, typická odpověď NPC prostě. A já jsem našel nějakou jinou cestu. Můžu zbít Dal si na položky, oklep a prošel jo, z- můžu. Já... Dobře, nemůžu. Já respektive můžu, ale neměl bych. No ano. Ne, to bylo omylem. To bylo... Já jsem chtěl zabít jenom tu malou. Teď tam budu muset bojovat s tím svým duchem. Bože můj. A hlavně se tam musím dostat zase. Jo, ale to zvládneš. Jo, jasně, jasně. Tady jsme tolikrát už viděli, jak se s opakováním zlepšuju hrozně rychle. No, Nemůžu to já jsem mag, ale vždycky dá na mě. No jasně. Ještě jednou. Nic, neřeš. A kde to je? Můžu tady projít. Tam se teď nedostanu, co? Nevím, víš co, já přijdu.
Jo, mě to znělo teď jakoby, že jsi mi odpověděl vlastně té chvíli, kdy jsem to já dokázal. Já jsem to šel chvíli předtím, než jsi to dokázal. Samozřejmě. Tohle vypadá jako zábava. Ne, ty elektrický, který mě nutí to časovat, nejsou problém. Prostě mám obyčejný parkour, je ten problém. Ano. Jak je vidět. Ty sám bohu, jestli tady zemřu. Ale asi si bude velmi moc nápad jako vrátit. A nemuset, no. Jako. Ne, tak já jsem se vrátil, jenom. Jenom jsem udělal to, co jsi řekl prostě. Jo, musím to příště líp specifikovat. A musím říct, že je hrozně velká zábava, že jo, to sledovat pořád dokola, to stejný, že jo. Jo, já se bavím pořád na mě. Aha, to jsem ani nevěděl, že jde. Jdu vůbec správně? no. Já nevím. Asi ne, co? To Víš ne? To nejvíc. Jako takhle, když tam půjdeš, někam se dostaneš, to ti můžu potvrdit, protože to je No. Metroidvania, takže kdykoliv, když takhle. Jako možná to... Vykašlat. Klidně tam můžeš pokračovat, nebo se na to můžeš vykašlat, protože to je ta těžší oblast. Víš otravná. To taky. Tak ty. Kdo z nás tvoj je tím myšlen? Vy, to je množný číslo, jo. Jo, já šel ty. Tak jasný, jo. Chylni se. Jo, dobrý nápad. Ale vidíš, teď se nemá smysl se vůbec zvracet. Ale já tam chci jít, Jony! Aha! To? Ježiš, ta odpověď byla úplně skvěle načasovaná. Mohlo to znělo jako, že ty procesuješ tu možnost, že by tam někdo chtěl jít prostě. To teda to s plnýma životama. Okay. Jako možná bych měl najít spíš nejdřív toho chlápka s mapou, ale... Ne.
Je nelíbí, ne? Čmele. To je čmela. Jak se v podstatě tam dostat? Takhle. Ano. To tam bije. No já chci totiž tam zkusit skočit na druhou stranu, ale nechci. Jo. Tady jo, takže tady nic není. Ale zatím nemůžeš projít, no. Ještě, že jsem sem šel prostě. Jako technicky to tam něco najdeš, ne? Můžeš se No. tam dostat dál. Ne, tam Ne, jsem... tam na jedné straně Šlo bylo, to bylo tak. zavřený a na druhé straně byl ten proud prostě nahoru. No ale ty by to tam mělo jít. Jo, já nevím upřímně. Já si myslím, že jo. Na jedné A straně takhle, to jako tam by do bylo těch dalších zavřený. částí, že na ně... Na jedné straně byly dveře, které musím otevřít nějakou pákou pravděpodobně. A na druhé No, straně, z druhé strany, no. No, nalevo byl ten paprsek. no. No, A jestli tam tady ještě jinak. kam? Nešlo se tam jít nahoru? Tam byla dlouhá linie, na kterou nešlo vyskočit nahoru. A tak. Já nevím, jestli je tam jako schopnost jdeš nahoru, nebo něco takového, ale... Já ji rozhodně nemám. Ale nešlo tam nějak... Tam, No, ok. Tak to musí být jiný místo. ano. Já tam nevím. A tohle evidentně jsem zvládnul úplně v pohodě, takže co byl předtím problém? Kdo ví? Demence. Ten problém jsem já, ten problém jsem vždycky já. No, už nic, co to znamená ta značka, ale nejdu tam. Jak vás tam Je to- ale Stejná značka, jako kterou jsi viděl dvakrát předtím. nevím vůbec, o čem mluvíš. To je ta demence. Stejná značka, na kterou už jsi se ptal minule. Demence. Já si nic nezvládnu, co? Ale peníze. Jasně. Ne, tady si nic nezvládnu. Au. Au. Tady něco? Nebo ne, nic. Je tady něco? To vypadá jako vždycky, že je tam něco tajného. Prostě. Ano ne. No ne. Co to znamená, tato značka? Oh, Makura Fineldo. Je tady. Jak tam bylo losing one s Gio. Tak v tom případě by to bylo losing one Gio. Jdi do háje. Tak až Já jedno. doslova mám jeden. Bada, baba. Ano. A kde všude bych to mohl jako k tomu mít přístup? Bylo by to i v Dirtmouthu? Nebo jmenuje se to Dirtmouth, ne? Jo, Dirtmouth, ano. Byl by tam i přístup, nebo ne? K tomu.
Já nevím, jestli chci zkazit překvapení. Je to velký překvapení, nebo to je prostě jenom... že... No jako, Ten chlapec nezbije. neřekl bych války. Ne, nezbyl dobrý. Goa. No Nudo dobře, Ailemek. tak mi nic neříkej prostě. So you just take station after the listen. Bugs of Helleness must have been an impressive lot building such a great interaction so far into these wilds. Seems the dangerous creatures about haven't yet made their way in here. It's the perfect place for a quick rest. Ne, tam nejdu. Wow. Kam až musím jít? Je to tady? Tady to vypadá prokletě. Já nemůžu ani si koupit Tax Station. A 500... He's too poor. Něco jak ty. Ne, prostě... A 500 geo není tolik, prostě. Taky Marek nemůže si ani dovolit Tax Station. Prostě. Tam nemůžu. Kde mám asi tak Z získat hlediska 500? kupování Unbreakable Charmů. Z hlediska miliardářů. 10 000 není za Z stolik. hlediska světové ekonomiky. I chanced upon a unique little fungus growing around, but I found it only in the station and the taste is just divine. Okay. Ještě něco jako? Zupa, Ella, Last months have been quite a hub built at the border between two lands that mist a drop to one side and those bulbous groves another. Okay, neither place seems particularly welcoming, so while my little treats last, I think I'll stay right here. Ještě něco? Ja, ja. Like the quiet in the station. Ja, ja. Jo, to je to stejný. Má se jmenuje Bylov. To jako příkaz, Bylov. No jo, no. Jo, předpokládám, že tohle se musí nějak otevřít. Jako asi bych měl skončit. Už je docela Jako pozdě. asi už je 10 let. Musím do kyseliny. Jo, taky sebral jsem nějakou sílu. Teď nevím jakou. Nějaký síl prostě jako. Byl to nějaký síl, no. Někde na zemi tam ležel, ale nemám tušení, co dělal. Ano. Tady je chlapek No. s mapou. Dáš více. Já jsem zašel ještě do jiný lokace prostě. You find help brave their caves, but I fear my mature physique wouldn't be able to outrun them where they could. Já nemám peníze. Csokol, kerektíz. Co s tím mám jako dělat? Zkusil jich praštit tebe. Jo, aha. To řeknu rovnou, ne? Jo, našetřit si těch 120 bude jednoduchý. Dobře, já skončím. Dobře, ano, tak. Také. Tohle je taková logický místo na skončení, že jo? Ale to dal na Co? lavičku, ne?
Jo, hodí ti to automaticky na bench. OK. Každopádně, Tak. naprosto úžasné, ta hra mi velice jde.